zdraví nám a pánové. Máme tady Bernardo a měla by to být bruska na vrtáky. Tak mi všichni řeknete, že každý zámečník si nabrousí vrták sám, všechno, ale já už na ty vrtáky, upřímně si řekneme, nevidím pořádně. A hlavně do soustru, když to potřebuju přesnou díru, tak jako je to pro mě problém prostě. Jo? Takže už jsou takový 27 trošku slepej. Jo, ale přímo nejde mi otevřít nůž, my se tady rozbalit tím panem. Jo. Takže se na ně podíváme, já se rozbalit. Nevykutám, že dobře. Je to tady vlastně DG20, takže až do 20 vrtáků. Já si možná nebudu potřebovat, protože tu 13, tak ty větší vrtáky ty mám to. Je, my tady máme ještě dárek. Je to od firmy Bouka, opět. Máme tady baterku Milwaukee. Je to ta Charger. Je to sice 2,5 A, ale měla by být srovnána jak 4 A, až dává větší proudy. A máme to, ještě když to tak vezmeme k tomu, a máme to do našeho, tady našeho nářadí. Tady našeho nářadí, ale tahle, zrovna, je to tady tohle, tady na stěně. Tak jsme to vyjímali s tím, a tady do tohohle, protože tady je jenom 2 A. Myslím, půjde tady ta, ona má i jináčí barvení, šedá, takže to by bylo taková malá cupka do toho. To je se do díry, ty ona to je nešikuný. Super. A je vybita. A běm. Dobrý. Stop. Tak jedem. Tak, máme tady vlastně návod. Návod asi nebude v češtině. Jinak koupili jsme si, protože jsme na něj dostali dobrou cenu, hodně dobrou cenu. Jsou vlastně kaštěny a nemá podbrus. Tahle bruska, tady tohle označení nemá podbrus. A vyšlo kolem 10. Jo, 10. Proto děkujeme panu Boukal, nebo firmě Boukal, Honzovi za dobré ceny. Jinak pila je v akci za stejnou cenu, co jsem koupil 10. No, teď máme fakturku. Nabíjecí kabel, euro a tady je nějaká, to bude to, čím to bude jezdit. Asi pravděpodobně. Tak, má to mandlo. Super. To malé, ale je to těžké normálně. Zase má dýlko, asi to nebudeme se, když budeme to stát. Já to nepotřebuji už vidět. Do toho. Jo, tak to. Budeme muset na nášky dodat, my si naštudujeme návod, zatím si to neukážeme. Já si to zatím všechno rozbalím, projdeme si návod, jak to funguje a zapojím to a ukážeme, jak to bude muset nastavit vrták. Tady je stupnice, co vím, tady je stupnice od dvojky vrtáku až po 17, 18, 19, 20. Zabídeme brýle. Zapínání, vypínání, zjistit, co je. To měla být ta špička, co se brousí, tady se brousí vrták a tady se brousí, tady špička. Takže a má to diamantový kotouč vevnitř. Tady je, mě nasvítit. A takový diamantový. Jo, tak to by bylo zatím. Dámy a pánové, máme to rozbaleno. Máme všechny ty kleštěny, jsou tady je návod, v jaké velikosti jsou, kde, jak, abyste věděli. Umí to 3 až 4, jo, umí se stáhnout, není to jako ženu na trojku, jo, abyste věděli. Mám tady, toto je na větší, to je na tuhle stranu. To je na tuhle stranu. A je to na, vydrž, Davide, jo. Tohle je na menší, já tady mám na 3, tazuje do tohohle takhle. Tak, dáte si tady vrtáček, to ještě, tady si dáte to a my přejdeme, tady si nastavíte, tady je ukazatel. Tady si nastavíte 3, já mám, jo, 4,3. Dal jsem si čtverku vrták, je tady 4 až 5 takové rozmezí, jo, na břitu, což jako, jo, mám 4,3. A to si tady takhle dáte. Tady je takový, malej tam je,
takový malinký. Takový výstupek, jak tady je, tady toto, tak ten vrták musí dojít na tuto stranu. A jo, a musíte tohle mít v rovině, to tady zasekne do toho, jo. Takže si povysunete vrták takhle a to se zasekne tady o tuhle spodní hranu tady. Zaseknu tuhle spodní hranu. Tak a pak se zase podíváte nahoru. Jo, a ten vrták si s ním takhle jemně pootočíte, zasunete ho na doraz, pootočíte ho doprava, tohle držíte a tímhle dotáhnete, jo. Všechno tak. A teď máte nachystané jakože na broušení, máte tam obtiskový břit. Jo? Takže máte tam obtiskový břit. Jo, a teď máte nachystané na broušení. Mám nastavené na 118 stupňů. Protože je to malý vrták a nechci, asi nejlepší by bylo 120, 130 stupňů na lepší vrtání. Takhle, nemá podbrus, jo, to už jsme říkali jednou, má jenom ideální špičky tady tohohle hrotu. Jo, a to si pak ukážeme, tady si ještě ukážeme záběr, jestli jde na to, na tady ten hrot, jak to je, že něco běhalo. Tak, a nasadíte ho tímhle stylem, že ho tam dáte, já bych to zapl pro jistotu, ale asi bych to zapínal vždycky při zapnutí. A takhle to posunováním nahoru dolů, pak to vyndáte, otočíte o 180 stupňů a no to je tak, jak je to přesné, až je to není ani trošku vychozené, tak to tam jde trošku blbě. Až zmizne ten zvuk z toho. Ještě to zkusím jednou, protože tam jsem našel úplně do pravého úhlu. Tady je tohohle. No, vidíte, tady jsem našel. Tak, kdybychom měli mít nabroušené, je docela ticha. Nabroušené ostří, teď se to bude lesknout extrémně asi. Tohle proti něčemu černému. Jde vidět? Jo. Jde vidět? No, a teď bychom si potřebovali udělat špičku. Já si myslím, že takhle už by to vrtalo suprově. Ano, je to hned. A teď bychom měli udělat špičku. Tady je vlastně nastavení hloubky, my si to dáme. Zhruba, no tady není ukazatel, jo, takže já beru, že tady to je nahoru, dotklo se to tady tohodle, je to takhle, jo, je to prostě na nulu, jo, takže mám to takhle, to zapneme a tady jsou také kolíčky podle toho, jaký úhel potřebujete, chcete nastavit, jak moc daleko jezdit, já ještě nevím, takže zatím si to zkusnu takhle jemně, nic neslyším ani, takže se nedotýká mě vrták, bude to takhle jezdit, takže si tím pádem to snížím a už slyším jemně. A točím doleva doprava, je to ještě málo, podle mě, jo, to bohatě stačí, to je úplně super. Otočím o 180 stupňů. Asi nejvíc za vám zabere seřízení toho vrtáku tam. Jo, ono to podbrusuje tu špičku, ale ještě si dám ještě jednou, ještě si snížím. Podbrušuje to stanek, ale ne, jakože dělá to špičku, aby mohla, ta špička je důležitá na důlčíky. Je vám to krásně chytlo důlčík, jo, ale je to fakt krásně lehce, jako divíte, to spojí, jako úplně chodí, mají to udělané přesně, jo. Sice nevím, jestli bych si koupil za tu plnou cenu, to na to bych asi neměl, ale jako uvidíte, to je tady tenhle brus. Takže to říkal, že to nebudou si tady, tenhle brus to udělal, tady tento brus to udělalo. Tady to udělalo ten brus pod brus. A hlavně máte všechny strany stejné, což já jsem měl poslední dobou problém, že jak jsem na tady ty malé vrtáčky neviděl. Nevím, jak to tam jde vidět. Jo, tady to udělalo to, tohle udělalo ouhel. No, takže to by bylo super a pak si ještě zkusíme, jak to vrtá, tady ten vrták. Vezmeme si nějaké kopyto a zkusíme ještě nějaké kopyto, co je nabroušené. Třeba nám ho nabrousí David, to kopyto. Tak mám být ticho na video a ty mě natáčíš. David je oholený, odstříhaný. Jsem tady, ale našel jsem tady fajnové brýle. To je, ale fakt jako vypadá jak nějaký Lorenzo Lamas, Lamač srdci. No, ještě jsem právě chtěl zkusit takovýto velký vrták, který už byl kdysi, nebo nebyl nikdy broušený, je to originál nábrus, nemá tady ten podbrus. Jo, a zkusím ho nabrousit, je to desítka, myslím, zná. A chci ukázat právě, jak to dlouho trvá, když to děláte. Takže si vezmete kleštinu s tadyma, jo.
dáte ho tam. Z které strany máte strkat vrták, je to asi jedno. Jo, protože někdo říká, že to dlouho trvá. Za mě to dlouho netrvá, protože když brousíte dlouho vrták, tak je to taky. Tady se nastavíme vlastně desítku. Tak. Mám to povolené všechno, takže to zatlačím do toho. Takhle jsem si pomohl dvouma rukama, je to lepší. Tak otáčím na tu stranu, otáčím na tu stranu. Mám, vydávám, zapínám. Vkládám. No, to musím vložit přesně. Jeden břit nabroušený a druhý nenabroušený. Jo, tohle má totiž tupější úhel. To bude mi nějakých 120, 130. Jo, tak jdeme na druhý břit. Tady to krásně bude vidět, jak je to křivé asi vůči. Na druhý břit. Jo, správně. Jo, nemehlo. To nemehlo. Jo, to nejde. Jo, jde. Druhý břit, jo, když by měl být stejné. Teď děláme zrovna zároveň i ten vrch. Ten vrch mám hozený zase na nule, tady. Ale už slyším. Tak otáčím. Tak, udělal to tady tenhle podbrus, tady tenhle úhel udělalo, což tady není, jo, takže to ten podbrus jako dělá ten vrchní taky, jenom to nedělá vlastně tu špičku asi pořádně. Nevím, jestli to mám zase dobře tohle, uvidíme. Já tohle už jsem dělal, a to druhá strana. Je krásně nabroučené, podbrus, všechno si myslím, že je to dobrý. Je to luxusní kilo. Jo? To by bylo vše. Trvalo to chvíličku. Tam je to dobrý. Povolíte. Povolíte, vyndáte. Můžete pracovat dál. Super. To by bylo vše. A děkujeme firmě Boukal. A mějte se. Čus. Jsem nervózní, když to děláš takhle. Natáčím. Natáčím, vidíš to. Jenom pustím messenger tak. Už chápu to, když říkali, že se nemá hýbat. Jak se to vlastně, jak se to vlastně zaostřuje.